Strašně moc zdravím. Dobré odpoledne všem. Děkuji za tu příležitost vám představit produkt z řady společnosti Zinzino. Mým cílem je vám podat odborně praktický výklad o produktu, který se nazývá Skin Serum. Nelekejte se toho odborného, ale zkrátka bez toho já to neumím. A myslím si, že je opravdu zodpovědností každého z nás mít i ty odborné znalosti. Takže to u mě zkrátka se vždycky dočkáte. Za pozornost. Pan doktor Clayton na něm pracoval 2 roky a on skutečně dokonale doplňuje celkový koncept protokolu zdraví, do kterého bez pochyby patří i vědomá cílená nutriční péče o pokožku. A jak zmínil Marian, tento produkt nemá konkurenci, stejně jako ostatní produkty. A prosím, Skin Serum není jenom krém. Poprosím o první slide, abychom si vůbec dostali k samotnému Skin Seru. Tak si prosím, pojďme rychle projít strukturu kůže, protože to je důležité. Kůže je vnějším pokryvem a největším orgánem těla. Funkce kůže je nejenom ochrana před mechanickým poškozením, UV zářením organismy, pomáhá nám termoregulovat, produkuje vitamin D, protože v té střední vrstvě jsou steroly, které jsou přeměňovány UV zářením na vitamin D. Má také nějakou skladovací funkci tuků, vitaminů, vylučuje samozřejmě vylučovací funkce potu, mazu, má resorpční funkci a tak dále. Důležité je znát alespoň ty tři základní části, což je epidermis, dermis a hypodermis. Náš Skin Serum výrazně a cíleně pracuje s epidermisem a dermisem v těchto dvou složkách v plného šíři. Na dalším slajdu si projdeme epidermis, což je vrstva, která je tvořena 5 vrstvami pouze buněk. Je to ta tenká vrchní vrstva kůže, ona neobsahuje žádné cévy. Ty nejsvrchnější buňky jsou ploché, plné keratinu, odumírají a odlupují se. Ta obnova trvá průměrně nějakých 15 až 30 dní, takže v tomto čase jsme schopni s těmito buňkami velmi cíleně pracovat. A jak už jsem zmínila, je tvořena jenom buňkami. Vidíte to i na obrázku, úplně ty nejspodnější buňky už zasahují do té škáry, do té další vrstvy, takzvanými papilami. Ale co je důležité, a tady už začínám vlastně mluvit i o tom, proč pan Clayton tu péči o pleť zařadil do toho celého konceptu. Je tam mnoho buněk, jsou ve vrstvách, tak jak vidíte na obrázku, některé transportují melanin, některé zajišťují mechanickou odolnost kůže, které chrání kůži před účinky látek z okolí a tak dále, ale jsou tam jedny velmi zajímavé buňky, které se nazývají Langerhansonovy buňky, máte tam zmíněné, což jsou dendritické buňky. Oni prostupují celou tou vrstvou epidermisu, vznikají v kostní dřeni a do pokožky se dostávají krevním oběhem. A jsou to antigen prezentující buňky. Jako takové jsou složkou právě imunitního systému. Aktivují imunitní reakci kůže. A jsme u toho základu všeho. Vystavují antigen T lymfocytům a pomáhají tělo. Celkové tělo chránit před patogeny, které vstupují do těla přes pokožku. Jejich počet je různý, co je ale důležité vědět, že právě stoupá jejich počet při zánětech, tak znamená i při chronických zánětech, a klesá vlivem UV záření. Takže zde už začíná, protože to je všechno o buňkách, celé Zinzino je o buňkách, tak i toto je potřeba mít na paměti. Přistupíme k další vrstvě kůže, tou je dermis, neboli škára. Ta průměrná tloušťka už je samozřejmě větší, 0,5 až 2,5 mm, je to silná, pružná, pevná vazivová vrstva. Obsahuje zejména kolagenní vlákna, elastickou tkáň a retikulární vlákna. Co je ale důležité, červeně zdůrazněno, je zde pojivová tkáň, extracelulární matrix. Prosím, udržte to v paměti, budu dneska o tom mluvit ještě na několika slajdech. Je to důležité ji zmínit, protože to je ta hlavní složka dermisu. Samozřejmě z funkce dermisu je ochrana, ona je pevně připojena k pokožce a ta stavba škáry obsahuje jednak dermální papily, cévy, nervy, receptory, ty si možná ještě pamatujete ze školy, já jsem
dovolila vám tady zmínit ty nejdůležitější. Jsou tam žlázy, samozřejmě vyrůstají odtud vlastně nehty, to znamená, jsou tam i vzpřimovače chlupu, což jsou takové svaly, které jsou rovněž velmi důležité. Takže zmiňuji to tady právě z toho důvodu, aby jsme měli tu pozornost na tom, kde skin serum působí, a je to zejména v těchto dvou vrstvách. Třetí vrstvou kůže je hypodermis, což je podkožní vazivo, silné až 3 cm. Je to tuková tkáň, která slouží jako zásobárna energie, izoluje a tlumí poranění. Velmi důležité jsou zde vater pačiného tělízka, ale samozřejmě toto je vrstva kůže, kam už skin serum nezasahuje, a samozřejmě z těchto důvodů, jak jsou zde popsáno, nebudu se tím více zabývat, ale je dobré, abyste měli představu o tom, jak vlastně kůže je složena. Je to vrstva umístěná přímo pod škárou, to znamená tím, že sérum se ještě zasahuje, tak i to má nějaký další vliv. A teď jdeme k tomu našemu úžasnému produktu, Skin Serum. Skin Serum je dostupné v 30 nebo 50 ml balení, je prezentováno jako 24-hodinové omlazující sérum na obličej a krk. Hydratuje, vyhlazuje pokožku, zlepšuje pružnost, sílu pleti, zmírňuje jemné linky a linie vrásek, zmenšuje velikosti pórů, velmi účinně funguje na jizvy, zejména na jejich zjemnění, posiluje kůži, zabraňuje škodám, které způsobuje ultrafilové záření. A ta jedinečnost a naprostá výjimečnost je to, že regeneruje právě extracelulární matrix v kůži. Extracelulární matrix je opět mezibuněčná hmota, to znamená, je to opět v buňkách. Je to jemné pletivo mikrovlákem, které podporuje správnou funkci pokožky, ukládá se právě mezi buněčných prostorech. A pokud budeme ještě více odborně, tak je to zkrátka komplex proteinů. A proteiny poskytují každé tkání jeho specifickou strukturu a kompozici. Tato prostorová síť má mnoho funkcí, které jsou odrazem obsažených komponent v ní, a já vám na následující slajdu toto se dovolím popsat. Extracelulární matrix ještě produkuje rezidentní buňky, čím se stává tkáň ve specifickou strukturou a určuje zejména její mechanické vlastnosti. Jak už jsem zmínila, je to směs složitá glykoproteinů a proteoglykanů, přispívá k vazbě buněk na vlákně té složky vaziva, a vůbec vznik extraceluláru byl zcela zásadní pro evoluci mnohobuněčnosti. Bez této hmoty by vůbec nedržely buňky pospolu, ať jsou v chrupavce, v kostích, u dalších orgánů a tak dále. Já jsem si dovolila tady vpravo v obrázku vám představit extraceluár, jak vlastně vypadá prakticky. On v podstatě obklopuje buňky a komunikuje s nimi pomocí svých povrchových receptorů. Některé jsem zde popsala, jsou to například integriny, které ovlivňují a řídí buněčnou sekreci a zasahují do buněčného chování kůže. Nejvíce zastoupeným proteinem je zde kolagen. Podjednotky těch kolagenních vláken se vzájemně propojují a zvyšuje se elasticita. Je zde zastoupen fibronektin, jehož úkolem je propojovat jednotlivé složky té tkáně kůže, a je velmi důležitý při hojení ran. Jsou zde například proteoglykany, což jsou obrovské komplexní hydrofilní molekuly, jsou to ty veliké. Poutají velké množství vody, to znamená, oni zajišťují hydrataci kůže. Účinkují současně jako molekulární síto, to znamená, oni jsou zodpovědné za to, jaká látka vstoupí do buňky kožní a která ji naopak opustí. V té levé části toho slajdu naopak vidíte zkrátka funkce toho extraceluláru, a nejsou to funkce jen taky nelaké, je to podpůrná funkce každé buňky. Ona reguluje polaritu, dělení, adhezi, to znamená schopnost přilnutí buňky, pohyb, podílí se na růstu obnovy tkání, udržuje architekturu, membránu, filtrační bariéra a tak dále. Z tohoto je nám už teďka, a doufám i vám, jasné, že nejde o zcela intaktní strukturu. Extracelulární matrix dynamicky se zapojuje do všech homeostatických pochodů v té tkání kožní a má vliv na buněčnou proliferaci, migraci, polaritu, dělení buněk, a proto je schopna vázat i další růstové faktory. V tomhle tom je Skin Serum naprosto jedinečné, protože je schopno ovlivnit tuto dynamiku, a to právě tím užíváním toho Skin Sera. Na dalším slajdu jsem si dovolila vám trošku představit, jak ten extraceluár vlastně může vypadat, jestliže ho
nějakým způsobem formujeme. To je ten obrázek napravo, kdy vidíte, že ty buňky jsou všechny v té síti, v té pojivové tkáni krásně zastoupeny. A naopak v té levé části toho obrázku vidíme, jak ten extracelulár je ještě nějakým způsobem deformován. Oni totiž, extracelulární buňky, jsou buňky pojivové tkáně a my je dělíme do dvou skupin, jsou to takové ty buňky fixní, anebo buňky bloudivé mobilní. Ty se nám dostávají do kůže druhotně, většinou jdou o cestovatele krevní buňky a my v podstatě tou cílenou nutricí můžeme dát ten povel k tomu, aby se zařadili k těm pevním. Extracelulární Matrix má tři složky, jenom je krátce zmíním, je zde nějaká fibrilární, to znamená vláknitá, která je právě tvořena těmi kolagenními, elastickými vlákny, pak je zde amforní a tkáňová tekutina. Postoupíme dál, abych nebrala čas dalším spektrům. Extracelulární Matrix je přítomen v první a druhé vrstvě kůže, tedy v epidermis a dermis. V čem je výjimečné skin sérum je, že on chrání, opravuje a obnovuje extracelulární Matrix přesně v těchto dvou vrstvách. Toto, pokud si zapamatujete z dnešní přednášky, bude to bohatě stačit. Přidejte k tomu informace o tom, že kůže rozhoduje i o naší imunitě a v podstatě více informací téměř nepotřebujete. Je opravdu první svého druhu, které je navrženo tak, aby stárnutí pleti bylo systematicky modifikováno a to představuje evoluční krok v péči. Extracelulár se podílí velmi významně na stárnutí a já mu věnuju tuto pozornost právě proto, že nikdo v současné době, který s firem, kteří řeší péči o pokožku, tak extracelulární Matrix v tomto rozsahu neřeší. Samozřejmě, že kůže a to, jak vypadáme a stárnutí souvisí i s naší výživou, musím to zde krátce zmínit, samozřejmě, že špatná nebo nedostatečná výživa taktéž poškozuje a urychluje stárnutí Matrixu, zpomaluje jeho regeneraci, to znamená je vždy přemýšlet i o té výživě a právě proto, nebo pokud ta výživa nás není dokonalá, tak účinky skincare budou vždy vyšší, pokud bude užíván v kombinaci s Balance Oil a Extendem, kteří samozřejmě, nebo tyto produkty vyživují naši kůži i zevnitř a významně na to jsou zaměřené. Poprosím o další slide, abychom si více ještě popsali tu ochranu, opravu a tak dále, tak jsem se to ještě pokusila vám co nejvíce přiblížit, rozebereme si složení. Ochrana, to znamená zmírnění rozpadu extracelulárního Matrixu, je pomocí těchto čtyř účinných látek. Ono samotné sluneční světlo přispívá ke stárnutí pleti, protože narušuje extracelulární Matrix. A Zinzino Skin Serum obsahuje čtyři aktivní látky, které blokují tuto klíčovou součást procesu stárnutí ve čtyřech stádiích. Těmi účinnými látkami zde je skvalen, je 1,3,1,6 beta-glukany, pak jsou to tokoferoly a tokotrienoly a olivové polyfenoly. Olivové polyfenoly a beta-glukany já vynechám, protože ty všichni už známe z Balance Oil a podobně, ale představím vám skvalen, toto je látka, přírodní organická sloučenina, která průmyslově se získává z olivového oleje nebo laskavcových semenek a ona podporuje velmi významně imunitní systém a má silný antioxidační účinek. Co vám potom možná není známo, jsou právě ty tokoferoly a tokotrienoly, co už je v podstatě souhrnné pojmenování přírodních chemických látek ve formě vitamínu E, což je opět účinný a chrání buněčné membrány kůže před poškozením volnými radikály. A jak už jsem zmínila, beta-glukany a polyfenoly, těmi není nutno se zabývat, ty všichni známe z jiných produktů. Pak, když přejdeme k opravě, to znamená, aby se nám tvořilo více extracelulárního Matrixu, tak to mají na starosti kožní buňky fibroplasty, které opravují extracelulární Matrix tak, aby se tvořil nový kolagen, elastin a další mikrovlákna. Zinzino sérum obsahuje dvě aktivní látky, které podporují činnost těchto fibroblastů dvěma způsoby, které se zase opět výborně doplňují. Těmi účinnými látky jsou zde opět 1,3,1,6 beta-glukany a potom jsou zde heptatidy mědi. Já jsem se skutečně dlouho snažila naleznout produkt, který by heptatid mědi vůbec měl. Nenašla jsem takový produkt na trhu. Ono, nechci zabíhat do podrobností, ale heptatidy jsou v podstatě peptidy, které jsou tvořeny molekulami aminokyselin a měď jako minerál
tedy stejně jako zinek patří mezi prvky s významným vlivem na živý organismus jako takový. On se vyskytuje v řadě enzymatických cyklů a opět ho potřebujeme pro správnou funkci životních pochodů, ovlivňuje zdravotní stav organismu a v tomto případě kombinaci kůže. A jak už jsem říkala, jsou zde 1,3,1,6 beta-glukany. Omezení rozpadu extracelulárního matrixu podporuje obnovu a tím samozřejmě ta pleť získává daleko mladší a zdravější vzhled. Obnova zvýšení kvality extracelulárního matrixu. Chceme jenom zvýšit tu kvalitu, pakliže už ji budujeme, tak chceme, aby byla ještě lepší. Ta obnovená extracelulární matrix je vždycky více hydratovaná, vyhlazená, pružná, silnější a je bez vrásek. Na obnovu ale je vždy třeba čas. Samozřejmě. A pan profesor Clayton, nebo pan doktor Clayton zde pro rychlejší výsledky přidal dvě velmi rychle působící složky. A to jsou měsíček a kyselina hyaluronová. Měsíček známe, určitě měsíček lékařský. Měsíček je silná protizanětlivá látka. Ona velmi účinně a rychle léčí drobná poranění a popáleniny. A kyselina hyaluronová je hydratující látka. Má vysokou afinitu k vodě, což pozitivně ovlivňuje elasticitu kůže, je organizátorem mezibuněčné hmoty a společně s proteoglykany vytváří sítě, do kterých organizovaně ukládá kolagen a další složky kůžových tkání, což je zase elastin a glykoprotein. Já jsem si na dalším slajdu připravila takový obrázek, kde jsem některé z těch složek zmínila, vidíte je tam, pro lepší přehled, je máte znázornění ještě takovou legendou obrazovou. A já krátce pohovořím o hyaluronanu, což je právě látka, která je ta účinná. Ona ničí volné kyslíkové radikály, je to ta černá linie, kterou vidíte na obrázku, ovlivňuje proliferaci a diferenciaci buněk, chrání nadměrné ukládání kolagenu do jizev. Podporuje bezjizevné hojení ran. I u starých ran to platí, mohu to osobně potvrdit, že opravdu ty jizvy i zpětně jsme schopni vyhladit. Hyaluronan je důležitá látka. Ona na sebe váže celou řadu buněčných receptorů, čímž jednak fixuje buňky do extracelulárů matrix, jednak reguluje procesy, které probíhají v buňkách a reguluje sekreci molekul z buněk. Působí protizánětlivě, některé fragmenty dokonce působí přímo na buňky imunitního systému. To znamená, tím jsme skutečně schopni i ovlivňovat produkci cykotinů a chemokinů kůže. A to je důležitá informace, protože v tomto momentě to skin serum je velmi účinné, například při první fáze hojení ran. A to je i ten důvod, proč já ho doporučuji u mužů právě poholení, jak o tom mluvil Jano, protože poholení je to neuvěřitelné, neuvěřitelný účinek velmi rychle. Pokud to vyzkoušíte, tak zjistíte, že nebo nechápete, proč jste bez toho mohli být. Na dalším slajdu krátce ještě pohovořím, co je tam dále. Není to všechno, co je v našem skin séru. Dalšími složkami je beta-karoten, přírodní barvivo, obsažené samozřejmě v mnoha druzích zeleniny, ovoce. Díky užívání má pleť potom takový nazlátlý, krásný lesk a působí svěže. Je tam mikrobíc, opět ojedinělá látka, možná i někteří znáte, tak v rámci syntetického složení, které ale bylo zakázáno. Nicméně náš mikrobíc v skin séru je přírodního charakteru, je založen na látce obsažené v mořské řase. Je to opět ojedinělý vynález pana profesora Claytona spolu s dalšími australskými vědci. Je tam bambucké máslo, olej ze slunečnice roční, která má hydratační účinky. Je tam puchrtka kadeřava, druh mořské řasy, která rovněž hydratuje, ale zejména poskytuje ochranu před UV zářením. Je tam sepiolit, minerální jíl, je zde přidán pro své antiseptické účinky a schopnost pleti léčit, takže opět přispívá třeba po tom holení. Je tam Avena sativa, ovesný extrakt, který pomáhá ulevit podrážděné pleti. Betaine podporuje rovnováhu vody v buňkách a má opět protizánětlivé vlastnosti. Takže když si toto přečteme a uvědomíme, jsme schopni se skin serum i velmi lokálně. Pak, když se třeba spálíte nebo si způsobíte nějaké jemné zranění, tak určitě ho můžete použít. Co se dál?
týče, tak už jenom závěrem. Skin serum neobsahuje žádné přidané vůně, je silně neutrální, co se týče vůně. Ta vůně, která tam je, vychází z pouze přírodních složek, zejména z beta-glukanu, a nenarušuje aktivní použití dalších vůní či parfému. Neobsahuje parabeny, to znamená žádné chemické látky, které normálně běžně se užívají v kosmetice a farmaceutickém průmyslu, zde nenajdeme. Není samozřejmě testován na zvířatech. Často dostávám otázku, zda ho užívat u dětí a mladistvých. Samozřejmě, že z hlediska významu obnovy extracelularu Matrix to není důležité, ale jsou dneska už mladiství, kteří mají problémy s akné, takovým tím poškozením pleti, tam ho rozhodně já doporučuji používat, stejně tak jako na ty popáleniny, jezvy, nějaká drobná zranění. Jak už jsem to i zmínila, velmi doporučuji ho zařadit do každodenní péče u holení pro muže. Já osobně ho doporučuji aplikovat ráno a večer. A znova musím zmínit, že aplikace skincare v kombinaci s užíváním Balance Oil Extendu představuje evoluční krok v péči o pleť, zvyšuje elasticitu až o nějakých 30%, což je enormní číslo. Takové nenajdete. A v současné světě anti-agingu revoluce péče o pleť má určitě naše skincerum, naše prostě velké místo. A i když bylo určitě prvotní motivací pana profesora Clayta vyvinout produkt, který bude cíleně pracovat s buňkami pojivové tkáně, tak to složení je natolik fenomenální, že se určitě můžeme zabývat a oslovovat i partnery potenciálně z oblasti právě toho anti-agingu. Čas se můj asi naplnil, já vám děkuji za vaši pozornost. Chci vám opravdu říct, že věnujte pozornost i tomuto produktu, můžete s ním pracovat jak samostatně, ta v kombinaci s dalšími produkty, ale svou kvalitou a účinností dokonale doplňuje program Zdraví společnosti Zinzino. Loučím se s vámi obrázkem pana doktora Claytona, odkazuju na jeho další, nebo na jeho dvě úžasné knížky, které vám naprosto dokonale vysvětlí problematiku řešení chronických zánětů a posilování imunity. A za mě sem rozhodně patří i péče o pleť. Takže já vám děkuji za vaši pozornost, za váš čas a těším se na další příspěvky.